Já jsem, super. A tam jede auto. Já se podívám, co mám kabriole. Chceš tomu nějaký komentář? Máš nějaký zasvěcený? Prší. Díky. A venku se setnalo. Tato noc nebude krátká. Já tam, jak to úplně stříkal spoza toho baránku? Nebo z té kouš? Nebo... No, jako stříkal si. To střechy, ne?